Jmenuji se Pavel Seidl, je mi 44 let a přichystal jsem si pro vás písničku od skupiny Kabát, Pohoda. Vy stojíte jako Pepa Vojtek. Já mu děkuji, že je mi vzorem. Pepino, ty draku, ty jo. Tak důležitý, aby zpěvák věděl sám, co chce říct. Tak pojďte zpívat. Když se u nás chlapi poperou, tak jenom nožem, anebo sekerou. Zimě tam dlouhý noci jsou a tu hej vrác. Tam já to mám rád, jak jsou naše cesty zalátí, tak vezmem bydle, anebo lopaty. Když něco nejde, co na tom sejde, my máme čas. Olé! A hned si jdeš pro dalšího kerýmkáče prostě. Je pravda, že chodíte maličko podobně jako Pepa. Co vám ale opravdu chybí, je jeho výraz. Vy jste smutnej. Já bych to nekomentoval. Tak ne, nemusíte, to nebyla otázka, to bylo jen tak jako... Konstatování, které ale ovlivňuje celé vaše vystoupení. No, pro mě byste měl větší kouzlo, kdybyste zaspíval něco svýho, sundal vlásky a byl prostě sám sebou. Já bych to nechal až na příště třeba. Já mám strach, že se už neuvidíme. A máte něco jiné, co je dobré? Od Kabátu? Bez Kabátu, bez rukavic. Ne, Maria, mě to je jedno, či to je od Kabátu alebo od alkoholu. Teraz, keď si zdali dolu ten kabát, dajte si dolu aj tú parochňu a dajte niečo normálne od podlahy. Idem vám zachrániť kožu, vrátiť vás do súťaže. Spravte to pre seba, pre svoju kariéru. No wow! Hej! Wow! A je to oni, Daniel Landa? Ja vidím, jak ste krásnej, chlap. Vypadá Ritaka, ten človek. Víte, jak ste krásnej, muskej. Jak vám vyjede nádherný prostě úsměv. No, už máme sebavedomie, sme naspäť v hre a poďme po česky niečo dobré české. Nevěř lidem, když jsou jak psy v budách tloustnou. Pro ně je víra míň než kost, pro níž kousnou. Blázen by si byl, kdybys pro ně žil, kdybys v krásný řeči uvěřil. Jen blázni stavěj most druhým pro radost. Nejsměšnější bývá upřímnost. Já mám ráda upřímnost. A takhle vás mám ráda, ano. No, protože si nesundali rukavice, tak ne. Vidíte, nějaký maličkostěch někdy kariéra skončí. Ale ona nekončí. Ano, postupujete. Pro tenhle postup bylo nejdůležitější odhodit kabát. Rozumíš, to bylo nejdůležitější. Všimnul jsem si.